Jak se jmenujete? Pijakary. Co budeš hrát? Minecraft to je rybář, Hoši. Vlastní písničku, to jsi takový skoro Mozart. Tady je Mozart a až tady. Tady je Minecraftový rybář. Dobře, dobře, tak pojď hrát. Na, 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na, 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 na. Mám na sobě armor zlatej. Na, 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na, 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 na. Už se mě i creepři bojej. Poslouchej, tohle v Čechách úplně stačí k tomu, aby to mohlo být všude. Ona postupuje rovnou do finále!